věnujte prosím této instruktáži plnou pozornost. Instrukce se mohou lišit od letadel, se kterými jste letěli v minulosti. Během instruktáže prosíme nepoužívejte sluchátka. Všechny nouzové východy jsou označeny červeným nápisem Exit. V případě nouzové evakuace vás světelné značení na podlaze dovede k nejbližšímu nouzovému východu. Nouzové východy jsou umístěny na obou stranách letadla, a to vpředu, uprostřed a v zadní části letadla. Všechny nouzové východy jsou také vyznačeny na kartě s bezpečnostními instrukcemi. Nejbližší nouzový východ se může nacházet za vámi. V případě nouzové evakuace zanechte všechna příruční zavazadla na palubě letadla. Připoutáte se zapnutím spony a utažením pásu. Odpoutáte se uvolněním třesky. V případě poklesu tlaku v kabině se nad vaší hlavou automaticky objeví kyslíkové masky. Zůstaňte sedět. Přívod kyslíku aktivujete zatažením za masku. Nasaďte masku na nos a ústa.